Přátelé, dneska přicházím s tématem, kterýmu možná porozumí jenom část mých přátel. Víte, co je to trash talk? To je z angličtiny a používá se to dneska při velmi populárních zápasech, ať už jsou to boxerský nebo MMA zápasy, kdy se prostě dva bojovníci předtím, než se utkají, tak se vzájemně překřikují a e, jako vytahují se na sebe a dělají takový jako divadílko, který samozřejmě přitahuje velkou pozornost a lidi potom platí víc dolarů a, a tak dále, je to prostě velký biznis. Ty lidi na sebe dokážou být pěkně hnusný, myslím, že kdybyste někoho takového potkali a řekl by vám takovouhle věc, tak že byste Nevím, nelíbilo by se vám to. Víte, že treštok zápasnický už je v Bibli. Je opravdu nekecám. A je ve známém příběhu, který jako se lidem vybaví, když, když se mluví o biblických příbězích, a je to příběh o Davidovi a Goliášovi. Goliáš, aspoň podle Bible, byl zápasník, soubojový válečník který patřil k filištínům. A David naopak byl pastavec, který byl Izraelec a přináší jídlo svým bratrům, kteří jsou ve válce, právě když Izraelci bojují s filištínama. Oni tam ty dvě armády proti sobě stojí a jednoho dne se najednou, předtím než začal ten boj, tak se objeví Goliáš, jako teda zápasník, vystoupí před to svý vojsko a říká, nebudem se tady jako mlátit, nebudem prolívat krev, kdo porazí mě, tak porazil prostě všechny filištýny. A nikdo se nemá k tomu, aby ho porazil. A on takhle chodí každý den 40 dnů, 40 dnů před zápasem a vykřikuje různé věci, které vytáčejí do běla prostě ty Izraelce, ale protože Goliáš byl alespoň podle Bible by skoro 3 metry vysoký a prostě velký chlap, tak se na něj prostě nikdo netrouf. Pak přijde David, a uvidí to a pak to znáte, jak je to dál, že prostě pustěj se do sebe a David ho zabije prakem. Já ale chci říct jinou věc. Já nemám rád trash talk. Mně to, mě to vadí. Já totiž, když poslouchám, jak se dva lidi překřikujou a vytahujou se, tak vím, že když jeden řekne A, tak ten druhý musí říct B a ten první, aby nestratil svojí tvář, tak musí říct C a takhle se pořád, takhle vlastně pořád přihazujou, kdo vejš. A pak samozřejmě přijde ještě na řadu ten zápas a bývá to kolikrát, takže ten, kdo se hodně vytahoval, tak hodně dostane. Ale ne, ne vždycky to tak je. Jo. E, pak samozřejmě slýcháme takové ty věci, no, oni teda na sebe křiče a jsou teda pěkný hulváti, e, ale zase na druhou stranu, kdy to tak jde a vlastně bez toho všeho by to nemělo tu pozornost a snad je to i pravda. Jo nebo docela určitě je to pravda. mě na tom přesto jako e, vlastně něco vadí. Ono to totiž není jenom v zápasech, ale já mám pocit, že takovýhle typ toho trash talku, e, týhle prostě divný řeči, zlý, e, tak se dostalo i do společnosti, e, protože my, když si chceme vyhádat e, 100 tisíc na dotacích, tak musíme zažádat aspoň o třetinu víc, protože víme, že když nadsadíme a budeme hodně plakat, takže možná dostaneme aspoň tu stovku. Když chce na sebe upozornit umělec, tak se pokud možno svlíkne nebo, se, nebo udělá nějakou ostudu na, na pódiu a přitáhne svoji, svoji pozornost. Tu, kterou jakoby on sám chtěl. Dostává se nám to i do politiky, konec konců. Jo, já mám skoro někdy pocit, že kdo neudělá nějaký skandál nebo není aspoň trochu hulvat, tak tak vlastně jakoby nebyl. Mám s tím trochu jeden takový problém. A to je ten, že těžko se mi pak hledá vzor, ke kterému bych se jako upnul. Teď nemyslím třeba ten nejvyšší vzor, ale myslím tím prostě někoho, kdo by stál v mých očích za to, Uh, abych uh, mu naslouchal, protože já skrz to jeho hulváctví už nedokážu vidět ty dobré věci, které on dělá. A vlastně uh, mám pocit, že, že to takhle má víc lidí. Lidi potom, když se dohadují o tom či o onom uh, činu, nebo o tom či o onom muži nebo ženě, která něco udělá, uh, tak si všimněte, že častokrát předmětem toho hovoru není, co řekli, ale jak to řekli. Uh, případně, jaký jsou a jak se chovají. A myslím si, že to je dědictví toho, že, že jsme prostě přistoupili na to, že to prostě zkrátka a dobře patří k dnešní době. Zpátky k příběhu. V tom příběhu se Goliáš, když se objeví, tak si Bible dá pozor na to, aby ho popsala. A říká, měl takovou amakovou helmu, měl na sobě štít a prostě vůbec brnění, měl meč, byl opásaný mečem a dokonce měl i kopí. A když pak přijde David a řekne, že se s ním teda utká, tak nejdřív král Saul, izraelský král, Davidovi nasadí na hlavu přilbu, dá na ně štít, přepásá ho mečem a David si ještě drží ten svůj prak. A když se rozejde, tak zjistí, že tahle ten způsob vytahování se dalo by se říct, chlubení se cizím peřím, že mu prostě nevyhovuje. A tak řekne, hele, na mě to je těžký, sundejte to. Já prostě tuhle tu hru hrát nebudu. A tak to sundá, ten goliáš, když ho uvidí, že prostě jde jenom tak, jak je, tak se mu samozřejmě vysmívá až do těch chvíle, než dostane šutrem do hlavy. A Davidův příběh potom dál, dál pokračuje, zatímco goliášův tady končí. Já jenom chci říct, že nechci rezignovat na to, že se věci dají říkat nejenom, nejenom ty správné věci, ale dají se říkat i správným způsobem. Myslím si, že pořád ještě stojí za to být čestný, být pravdomluvný, nepředstírat nic, být následování hodnej, nevytahovat se, ať už se ze sebe lepšího důvodu. A za tím naším slovem, aby pak šel i ten čin, že takový opravdu. Opravdu jsme. Takových lidí dneska moc není, ale přál bych nám, kdyby jsme takovými lidma mohli bejt. Tak to je poselství, nebo jak by se řeklo u nás v gospelu, moudro na tento týden. Mějte se krásně a pán Bůh s váma.